Ahoj, Broňa. Je čas otestovat elfskou výzbroj. Jak jsem říkal, vydám se na mamuty. Do kempu, ve kterém jsem ještě nebyl. Tady v rámci těch videí. Ale je poblíž, takže se na to vyspím. Mimochodem, já jsem postoupil. Kdyby se mi někde podařilo najít artefakt, který zvyšuje obnovování výdrže, zrychluje obnovování výdrže, tak protože teď mám výdrž teda na zbroji a na botech, tak pravděpodobně udělám nový boty elfský s posílením obnovování výdrže. Tady jsou ty banditi. Od toho mostu, kteří mě tady působili problémy, tak jak jsem na tom? Kámen z lodi, odpočatý, lukostřelba, lukostřelba. Trefil jsem, škoda. Ten je hotov. Tady jsem. Takže znovu opakuju. Doufám, že význam ingrediencí je zcela jasný. To je plenitel dokonce. Nemáš nejmenší šance. A ještě tu jsou dva banditi. Boss. A já mám zase nějaký trapný šípy. I když ty šípy už samozřejmě s takovouhle zranitelností luku budou hrát čím dál tím menší roli. Ještě tam je boss a... Tady ještě jeden lukostřelec. Ještě tam jsou dva. Jestli si vzpomínáte, jaký jsem měl tady problémy, tak to je konec problému, jako.
Snad jsem vzal zase nějaký sajraj, to je jedno. A to pak stejně půjdu povyhazovat. Ty se ještě neobnovila. Novic. Já mám 99 plus šperháků. Budu muset podívat a doufám, že nic nevážejte. 10 elfských šípů, ty se budou sakra hodit. Se budou hodit pro případ, že i s takovýmhle zraněním lukem a šípem lukem bude hrát roli elfský luk sněžných bouří. To bude nějaký zranění mrazem, no. Vzal jsem nějaký zajímavý. Jednoruční útoky způsobují 20% větší poškození, tak možná kdyby šel do těch jednoručních, takže bych vyměnil ten Archery Necklace za tenhle. Já jsem říkal, že jsem sebral určitě nějaký Sairaj. Nevzal. Tady je ještě jeden. Tady je korun, ten už skutečně nepotřebuju. Tam už vidíte mamuty na malém radaru. Jo, teoreticky já bych mohl ještě. Jde samozřejmě použít Kainin mír na to, aby nezdrhli. Jde použít Kainin mír na to, aby nezdrhli. Já předpokládám, že mám všechno nabitý, protože jsem to dělal čerstvý. Tady ještě někde nějaká zajímavá ruda, bez pochyby. Oryčalku má, ale to je na to na vzkřetí. Já jsem slíbil, že půjdeme na mamuty a na mamuty se dostaneme. Ale cestou přejdeme přes draka a dračího kněze. Je to tu první dračí kněz. Drak hlídající a drak hlídající slovo. Takže tady opatrně, aby mě nespatřil. Já bych si mohl vzít ještě. Větší stišení. Aby o mě nevěděl.
Vezmu si posílení střely, vezmu si tady, no. Kterou? Vezmu si tu menší. Elfský šíp si nechám. Mám jenom dva trpasličí. Mám tady orkský, vezmu si orkský. Poškození 278. A ten drak je mrtvý už v tuhle chvíli. A trojnásobný zranění. No ten drak je v tuhle chvíli už mrtvý. On o tom jenom neví. Jo, to je ta síla, kterou to dělá. Jo, a teď odletěl tam. On se takhle vždycky blbě teleportuje z jednoho místa na druhý tady. Nebo se po případě teleportuje odtamtud tam. Což by bylo zajímavější v tuhle chvíli. No, takže jste to viděli prostě, co to dělá. No a teď přijde to horší. To nejhorší, co tady je. Dračí kněz. Ten je schovaný v rakvi za tím drakem. Takže na něj, jak jsem říkal, ten má 1500 života. Na něj si rozhodně vezmu odolnost vůči proti něčemu. On něčím bude po mně házet, předpokládám, že ohněm. Rozhodně střelce. To je Krousis. To je mák Krousis. I s tou silou, kterou mám. I s tou silou, kterou mám, tak jsem mu sebral takhle málo života. I s tou silou, kterou mám, i s plížením. A říkám, když jsem na něj šel s tím původním vybavením, tak jsem od něj po každý takřka dostal čočku. Co má mák Krousis? Hůl ohnivých střel. To na mě používá. Co dalšího má mák Krousis? Ty mě netankujou, zlato, ale tady je ta maska, která vylepšuje schopnost vyháčkování, lukostřelby a alchymie. O 20%. On jí má vždycky. Jenomže sundat ho je opravdu, opravdu problém. Já lukostřelbu alchymii mám na vyšší úrovni, vyháčkování za stolik nepotřebuju. Já ji ve finále prodám. Jak jsem říkal, dvě střely. A jak jsem říkal, s tou předchozí výbavou jsem mu vždycky sebral tak nějak jakože něco. Milimetr sem, milimetr tam. Já jsem sebral vlastně tu jednu dračí duši, to je dobrý. Jak se tohle bude jmenovat česky, mě zajímá. Hlas, vrhání hlasu. Já ještě tady vyberu tady toho, ten je kompletní. Já už jsem přelcený. A ještě tady je truhla. Obří kámen duší naplněný. Velký skleněný Shit, chci říct, tak to řeknu. To je obouručák. Nezvedla se mi lukostřelba, což by bylo fajn třeba. Lukostřelba na 70. Získáš 50% šanci, že nepřítel po zásahu šípem zavrávora neplatí pro největší protivníky typu mamut. Ale tohle, tětivu luku natahuješ o 30% rychleji. To je to, co mě zajímá. Zbývají mě 4 body talentu.
4 body talentu. Kam já to dám? Určitě jednu dám do vyspělejší zbrojí. Ještě jeden natukování skla někde udělám. Ty vyspělý zbroje nebudu předělávat. Mistra očarování. No já se podívám, jak jsem na tom s... Bude chvilku trvat, než budu přezbrojovat, takže jako času tady na to dosaz. Jak jsem na tom s plížením? Tady vlastně už nic nechci. Tady mám to, co mě zajímalo. Mohl bych si zvýšit ceny. A zbytek. Já se ještě podívám tady do té lukostřelby. Kritický zásah, pevná ruka, přiblížení zpomalí čas o 25%. Kritický zásah. Zatím si ty body nechám. Takže, tebe jsem obral, jsem plnej. A co dělá teda to? Jo, já se teda nejdřív, tak říkajíc, vyprázdním. Tebe ne, tebe prodám. Krousy se určitě ne. Zvýší výdrž. Mně by se hodilo to. To jsou všechno takový poměry, že já půjdu ještě teda na ty mamuty. Jako. Že vrhání hlasu. Tebe si rovnou dám do oblíbených. Rovnou si tě vezmu. Když ho použiju. Ty tchoří zadku. Tak se to ozve tam na tom místě. Takže nějaká nadávka. Teď není mluvená. U elfů není mluvená. U ostatních ras je mluvená. Že by bylo i slyšet. Ale... Ozve se tam na tom místě, nebudu muset střílet šípy, aby o mě nepřátelé věděli. Takže na mamuty jsem vyrazil přes Krousise. Jsem rád, že jsem ho sundal takhle rychle. Ten první útok se asi úplně... Tady už nepotřebuju. Ten první útok asi nebyl z plížení. Asi o mě věděl, proto jsem mu sebral jen tak, abych tak řekl jako málo. Jo, přesto na to, že přesto kolik to bylo. A i toho draka jsem vlastně sundal na jednu střelu, takže tady vidíte, co to prostě dělá. Jo, já bych se mohl hodit do sníku, do plížení, ale já tam nedostřelím. To je ten zásadní problém. Obr. Mrtvej. Mamut. Nedostřelím na něj. Skoro mrtvej.
Já jsem samozřejmě v plížení, takže mám ten... Ještě navíc ten trojnásobný útok, jo, ale tady vidíte prostě... Znovu opakuju, proč jsem tak dlouho šašil kolem toho přezbrojování. Tady jsou další mamuti. Tady kvůli tomu. Aby to mělo nějaký praktický význam. Samozřejmě, jak říkám, zatím jsem všechny, prakticky všechny sundal z plížení. Zase to bude něco jiného, až nebudu mít trojnásobný útok, pokud mám samozřejmě útok 180. Tak trojnásobný útok rozhodně udělá svý. Když nebudu mít trojnásobný útok, tak to taky udělá svý. Ale furt budu mít 180. Abych se přiznal, tak tady v tom kempu, já jsem do něj šel právě jenom, abych to vzal přes draka a přes Krousisa. A přes tu zeď. Tady je truhla. Jsem chtěl říct, že nevím, kde má truhlu. Elfský boty. Budou se hodit, jestli teda najdu. To by se mi tak líbilo, to zrychlené obnovování. To zrychlené obnovování. Já vlastně... Skaldar mi předá odměnu za ten Shearpoint. To zrychlené obnovování by se mi tak hodilo. Protože ať mám tu výdrž jakoukoliv, tak ona ve finále dojde. Že mít možnosti potom zrychlovat o čtvrtinu by bylo fajn. Ale mám ty elfské boty, mám jeden adulár, to znamená, že nebudu muset pro žádný suroviny. To je ta největší výhoda z toho všeho, když tak nad tím přemýšlím. Takže já si ty elfské boty pro jistotu schovám. Naval prachy. Pětset za draka a Krousise. Víte jak, když už jsem tady... Takže takhle a hurá na další úkoly. Já nejdřív udělám pár vedlejších úkolů, který mě tam visej. Který mě štvou, že mě tam visej. A pak na zlodějskou gildu. Další, jak říkám, skvělej příběh. Jak jsem říkal, podle mě nejlepší ze všech těch vedlejších příběhů a možná i lepší než ten hlavní. A navíc, jak už jsem taky říkal, odměnou za to, že člověk udělá tu zlodějskou gildu je zvýšení dostupnosti peněz na 4000. Elfskou díku už nebudu dělat novou. Tak jsem samozřejmě nechtěl udělat. Tohle kouzlo mám, zkusím to když tak odkouzlit. Odkouzlit. Ty chceš obouručák, tebe nechci. Šíp, tohle je moje výbava. Šíp, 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 šíp. Krousy se, odkouzlíme minimálně. To vyháčku, ne, toho prodám. To je moc peněz na to, abych kvůli vyháčkování odkouzloval. Hodně moc. To už sice mám, ale zkusím to.
jednoruční útok. Já je stejně nebudu používat, odkouzlím. Mám ty jednoruční útoky jen tak pro srandu králíkům. Teda jednoruční zbraně. Sem si hodím ty elfské boty. Kdybych narazil na to, na nějaký zajímavý, na nějaký zajímavý začarování, především na tu obnovu. Tak jsem říkal, tebe prodám. To odkouzlení by mohlo být zajímavý. Prodám. Proč jsem zase tak těžký, nebo jsem byl tak těžký? Co jenom šípy, ty nic nevážejí, oblečení jenom to, co mám na sobě. No, spoustu dělají ty lektvary, no. Svitek vlastně prodat, jídlo, kniha kouzla sklidnění. Tohle kouzlo už stejně umím, sklidnění. Navíc mám kajnin. Řez, kajnin mír. To jde. Takže takhle vypadá, takhle je účinná moje nová výbava. Zatím.